Takže pojďme přestat popisovat nějakou suchou terminologii a pojďme se vrhnout na ten slibovaný let's play. Jako první začíná Turek, vybírá si jednu kartu z ruky, například tuhletu, a zahrává ji na body, protože ten event, co tady je, tak se mu nelíbí. Takže veme kartu, odhodí na discard a v tento moment má dva command pointy a může s nima něco dělat. Může je utratit za nějaký akce. A dejme tomu, že je utratí například, že tady chce vybudovat armádu, tady tenhle ten build regular. Tato akce pak stojí dva command pointy, takže utrácí a v tento moment může vybudovat jednu jednotku. Číslo, který tady je, tady ta jednička, dvojka, čtyřka a tak dále, tak udává, kolik těch jednotek je. To znamená, my můžeme vybudovat jenom tady tuhletu jednu. V případě, že bychom utratili další dva body, tak bychom mohli vybudovat druhou. Aby jsme tady neměli zbytečně moc žetonků, tak je možný, když budeme chtít vybudovat tu druhou, tak tento žetonek stáhneme, který už máme vybudovaný, a nahradíme ho tímto žetonkem, který nám ukazuje, že tato jednotka, tento kulatý žetonek, jsou dvě jednotky. Na druhé straně je potom jízda, opět dvě jízdy. Tady máte jednu jízdu, tady pak čtyři jízdy a na druhé straně jsou pak čtyři jednotky. To, že tady je dělo, to nic neznamená, stále je to prostě obyčejná pěchota. V tento moment teda budujeme jenom jednu jednotku, takže tento žetonek vememe a nyní ho můžeme dát kamkoliv, kde je naše území. Aby to nebylo tak jednoduché, jakože věci v této hře rozhodně jednoduché nejsou, tak například zde je naše území, ale bohužel tady vidíte přečkrtnutá jednotka, takže zde budovat jednotky nemůžeme. To samé je pak tady v Alžírsku, pro Španělsko, v Oránu a tak dále. Pokud tam nějaké jednotky chtějí, tak si musí vybudovat někde jinde, například tady v Caligari, a dostat je tam námořní cestou. Další omezení například, když Španělé by chtěli budovat zde v Holandsku, jakože vidíte, že je to jejich území, protože to je žlutá barva, tak na holandském území můžou budovat pouze tady tyhle ty valun jednotky. Ale pojďme se teda vrátit k Turkům. Dejme tomu, že bychom pozemní jednotku chtěli vybudovat například tady v Karonu. Samozřejmě v případě, že by naše území bylo třeba takhle okupované cizou mocností, byli bychom třeba se Španělskem ve válce, tak je samozřejmě, že v okupovaném území budovat jednotky nemůžeme. Musíme vždycky třeba někde vedle. Další možnost, jak můžeme přijít k pozemní jednotce, je najmout si žoldáky. Toto stojí jeden command point a žoldáky v podstatě opět můžeme umístit kamkoliv na naše území, například tady do Taranto. Najímat žoldáky je teda levnější, stojí teda jenom jeden akční bod, ale na druhou stranu mají nějaké postihy v bitvě. Takže jak jsem říkal, vybudovali jsme jednotku v Karonu, tím pádem jsme utratili dva akční body, žádný další akční body nám nezbývají, tím pádem končíme impuls a na řadu přichází Španěl. Španěl opět veme si jednu kartu, event se mu opět nelíbí a hraje ji teda na body. Tím pádem dostává dva akční body, kartu odhazuje na discard balíček a z dostupné nabídky potom volí tuto build galéru, po případě galeonu. Galej je galéra, galeona je klasicky česky galeona. Zde je v podstatě celková nabídka lodí, který můžeme vybudovat. Akci, kterou jsme si momentálně zvolili, nebo respektive Španělsko si zvolilo, tak je možný vybudovat pouze tuhletu galéru, popřípadě tuhletu galeonu. Turci potom můžou ještě budovat korzáry a pomocí eventu je pak možné, aby Španělé ještě tady vybudovali tuto armádu. Popřípadě by mohli zvolit ještě jinou akci
a vybudovat tady patrolu, což jsou v podstatě lodě, které patrolují v novém světě. To bych pak dovysvětlil ještě později. Budování lodí je teda potom podobné jako s pozemními jednotkami. V podstatě se můžou budovat jenom na svém území, kde není nějaká cizí mocnost a musí to být přístav. Samozřejmě ve vnitrozemí budovat lodě je čirý nesmysl. Jak jsem už předtím zmiňoval, přístav poznáte podle toho, že je tady ta kotva. V případě, že by vám nějakou loď zničili, tak ji bohužel nejde postavit v tom samém kole, ale je možný ji postavit až v kole dalším. Jediná výjimka je, kdybyste měli technologii suchý dok, to pak získáte pomocí sponzorování vědců. To, jak vidíte tady dvojku, tak toto neznamená, že toto jsou dvě lodě nebo dvě jednotky. V podstatě jeden žetonek je vždy jedna jednotka. To, kolik jednotka má lodí, to už nechám na vaší fantazii, ale ta dvojka, která tady je, tak ta znamená, že bude tato loď házet dvouma kostkama. V případě, že by to byl korzár, tak ten tady má jedničku a tím pádem korzáři, kteří se používají na pirátské akce, tak hážou jenom jednou kostkou. Jak jsem se již zmínil, je možný budovat buď galéru, po případě galeonu, je to vždy tady takhle napsaný. Rozdíly jsou v tom, že galéra je rychlejší a tím pádem je efektivnější pro boj ve Středomoří. Středomoří je tento úsek moře, v podstatě takovýto vnitřní moře. Naopak galeona je efektivnější pro boj v tomto úseku vnějšího Atlantiku. V případě, že by se galéra používala ve vnějším moři, to znamená atlantické části, tak má pak poloviční postih na bitvy. Naopak galeona je efektivní jak v Atlantiku, tak ve Středomoří. Problém je v tom, že je velká, pomalá a má postih na zachytávání, popřípadě na únik z bitvy. Angličani potom ještě mají speciální race build galeonu a tato galeona je pak opět efektivní v atlantické části. A nakonec jsou tady ještě korzáři, ty teda můžou budovat akorát Turci. Korzáři se používají na to, že v podstatě můžou i ve Středomoří využívat pirátství a můžou pirátit nejenom mocnosti, které jsou s náma ve válce, respektive které jsou s Turkama ve válce, ale můžou pirátit v podstatě každýho. V případě, že byste chtěli na pirátské akce použít třeba tady tuto španělskou galeonu, tak můžete pirátit jenom proti mocnostem, s kterýma jste ve válce, to znamená v tomto případě jste ve válce s Tureckem, takže byste mohli třeba tady použít pirátskou akci na turecké přístavy. Pokud byste chtěli pirátit Francouze, tak nemůžete, protože s nima nejste momentálně ve válce. Ještě bych teda dodal, že třeba na straně 26 je seznam všech omezení, kde můžete a kde nemůžete vybudovat lodě. Například je tam, že Španělsko nemůže budovat lodě tady na holandském území. Následně galeony je možný budovat pouze v přístavech, které mají napojení na oceánskou zónu, na atlantickou zónu. To znamená například tady, popřípadě tady. Zde to už je Středomoří, takže tady už galeonu budovat nemůžete. Tady si musíte vybudovat takhle na druhou stranu a vybudovat galéru. A jako poslední věc, je to teda sice úplně jiná akce, než tu, kterou jsme zvolili, ale jelikož je to taky námořní jednotka, tak to k tomu přidám, je možný vybudovat tady patrolu. Patrolu můžete umístit kamkoliv, kde je vaše kolonie. Patroly se teda umístí jenom tady na mapu Nového světa, to znamená takhle je to oddělení tohletou černou čárou a zde je v podstatě Nový svět. Zde pak můžete umisťovat patroly, které brání proti pirátům, kteří se snaží ukrást vaše poklady. To znamená, vezmete patrolu a dáte ji sem. Patrola vám pak přináší nějaké kostky do obrany proti pirátstvím. Ale abych se teda vrátil naspátek k naší akci, takže Španělsko tady zvolilo galéru a vybuduje ji například tady v Messině. Jelikož budování nás stalo
dva akční body a my jsme z karty získali jenom dva akční body, tak další už body nemáme a ukončujeme impuls a přichází řada na dalšího hráče a to je Anglie. Angličani opět volí nějakou kartu, například tuto, opět event se jim nelíbí, takže ji budou hrát na body, odhazují ji na discard balíček a získávají tím dva akční body. Z nabídky, kterou zde mají, si potom volí tady třeba tenhle ten pohyb, který stojí jeden bod o jedno místo, popřípadě pokud by se hejbali přes průsmyk, tak to je stojí dva body. Pojďme si to tedy ukázat na mapě. Jak jsem říkal, pohyb stojí jeden bod, ale jeden bod stojí pouze, když se hýbete z jednoho místa do druhého. O jedno místo jeden bod. V případě, že byste se chtěli hýbnout třeba tady do Douvru, z Yorku, tak je to 1, 2, 3. V tomto případě teda musíte zaplatit 3 akční body a hejbli byste se jeden akční bod, druhý akční bod, třetí akční bod až sem. Toto teda bylo úplně to nejzákladnější pravidlo. Pojďme si to trošku ještě vysvětlit dopodrobna. Tady teďka z Anglie se přesunu někam, kde je to složitější, protože ta Anglie je malinká, má málo jednotek. Pojďme si to třeba vysvětlit tady na Francii. V momentě, kdy se budete třeba chtít pohnout z Paříže do Lyonu, tak není nutný za každou jednotku, kterou tady máte, platit jeden bod. V podstatě všichni vojáci, kteří zde jsou, tak je jedna armáda a tato armáda se pohybuje jako celek. To znamená, zaplatíte jeden akční bod a celou armádou, v této hře se jí říká formace, tak celá formace se pohne o jedno místo do Dijonu. A potom zaplatíte druhý akční bod a celá formace se opět pohne do Lyonu. To, kolik jednotek se smí pohnout ve formaci, je pak trošku složitější. V případě, že zde nemáte žádného lídra, to je tento žetonek, tak limit formace jsou 4 jednotky. Tady vidíte 1 a 2 jsou 3. Takže v pohodě by tato formace se mohla hýbnout o jedno místo i bez lídra. V případě, že by to bylo už takhle, tak to už by nás bylo 5, takže v tomto případě by celá formace se hýbnout nemohla, ale od toho jsou tady tyhle ty lídři. Jak tady vidíte, tak lídr, ta vrchní modrá strana znamená, že to je francouzský lídr, spodní bílá strana znamená, že to je pozemní lídr, potom jednička je jeho battle rating, to většinou znamená, že mu přidává jednu kostku do bitvy a šestka v tom žlutém čtverečku, ta znamená, že může ovládat až 6 jednotek. Takže v momentě, kdy ho přidělíme do této formace, tak je to všechno v pořádku, protože ve formaci je jenom 5 jednotek a tím pádem už se můžeme hejbnout do Dijonu a pak do Lyonu. Samotný pohyb má několik restrikcí. První restrikce je, že všichni musí začít v jednom místě. To znamená, když je utvořena formace, tak celá ta formace pak jde do cílového místa. Druhý pravidlo je, že nestrkáme rypák k sousedům. V podstatě se jedná o to, že můžeme chodit jenom po svém území, to znamená, jsme Francouzi, takže chodíme jenom po modrém území. Po případě, kdyby jsme třeba byli v alianci se Španělskem, tak můžeme chodit i po španělském území, ale už pak nemůžeme si cestu třeba do Grenoblu zkrátit přes svatou říši římskou. Šedý území je neutrální, tam vstupovat můžeme. Zase, kdyby jsme nebyli spojenci se Španělskem, tak v tomto případě nemůžeme třeba napadnout svatou říši římskou přes Besancon, protože bychom vstoupili na území, kde nemáme co dělat. Samý pak platí, kdyby jsme tady třeba měli vojáka svaté říše římský a my s ním nechtěli bojovat, tak samozřejmě přes Reims, nebo jak se to jmenuje, nemůžeme jít, protože bychom i hned vyvolali bitvu s ním. A jelikož platí vlastně pravidlo
který jsem se zmiňoval v bodu číslo 2, tak tento voják by na naše území mohl vstoupit pouze, kdyby byl s náma ve válce, po případě, kdyby byl s náma v alianci. V momentě, kdyby s náma byl v alianci tento voják, tak samozřejmě my přes něj jít můžeme. Ale například, kdyby platil, že nejsme spojenci Španělska, tak my pak nemůžeme jít přes toto neutrální území, protože na něm už někdo stojí. V případě, že by tam nikdo nestál, tak přes něj takhle můžeme. Jak jsem se teda už mínil úplně na začátku této akce, tak jeden bod stojí, když jdeme po této plné čáře. V případě, že bychom šli přes tuto tečkovanou, tak toto jsou horské průsmyky a to nás bude stát 2 body. Utratíme 2 body a z Grenoblu se dostaneme do Turína. Další omezení pohybu je to, že v momentě, kdy prohrajete bitvu, tak se musíte stáhnout a když už takhle jste se stáhli, tak už pak se nemůžete hýbat. V případě, že tady máte vojenského lídra, tak ten se může pohybovat i takhle samostatně, ale v momentě, kdy, dejme tomu, je takhle našedý, a Španělé by potom byli na tahu a v podstatě by třeba se hejbli semdle, tak v tomto momentě je náš lídr zajatý a jde v podstatě do španělského zajetí. Pojďme si teda říct ještě správný postup, jak se to má dělat podle návodu. Má to 8 bodů. Jako první je, že deklarujeme, jaká formace se bude hýbat. To, aby všichni věděli, kolik jednotek v té armádě bude, respektive v té formaci bude. Jako druhý deklarujeme, kam se budeme hýbat. To znamená, řekneme, celá tato armáda se bude hýbat do Dijonu. Jako třetí krok je to, že utratíme teda, když se budeme hýbat do Dijonu, tak jenom jeden akční bod. Samozřejmě nemáme žádný trackovací žetonky, takže ty body utrácíme jen tak jakoby z hlavy, ale musíme to říct všem ostatním, aby to věděli. Jako čtvrtý krok je, že protihráči v tento moment můžou hrát nějaké karty, které nám to zabrání. Musíme teda jim dát čas předtím, než pak ten pohyb v podstatě provedeme. Pokud nám teda pohyb nikdo nepřekazil, tak vezmeme celou formaci a dorazíme do Dijonu. V tento moment můžou ostatní mocnosti provést takzvané zachycení. To znamená, ty, co jsou na nějakých vedlejších políčkách, tak nás v podstatě jakoby můžou se snažit odchytit a vyvolat bitvu. Tady vidíte, že španělská armáda, dejme tomu, že s náma je ve válce, tak v tento moment se Španělsko může pokusit o zachycení, intercepting. Pokud by situace byla opačná, například, že by se Španělé hybli semdle, tak my, jako Francouzi, se jakoby v dalším kroku můžeme pokusit naopak o vyhnutí se bitvě. V případě, že bychom byli úspěšní, tak bychom se jakoby vyhnuli bitvě a mohli bychom se stáhnout do jakýhokoliv navazujícího místa, například Semdle, Paříže, Orléansu, po případě Lyonu. Ale to bych pak ještě dovysvětlil později. A samozřejmě v případě, že bychom se nestáhli a na poličku by pak byly 2 rozdílné mocnosti, které jsou ve válce, tak by to vyvolalo bitvu. Jelikož jsem teďka tady zmínil zachycení a vyhnutí se bitvě, tak si to teda ještě pojďme vysvětlit. Jak jsem teda říkal, v případě, že bychom se tady s armádou pohli do Dijonu, tak Španělsko se může pokusit o zachycení, i když není v podstatě jejich impuls. Na řadě jsou Francouzi. V případě, že by situace byla takováhle, tak přes průsmyk se nedá zachytávat. V podstatě to je nějaký složitější se přes ten průsmyk dostat, takže než by se španělská armáda z Turína dostala do Grenoblu, tak ty Francouzi už by tam třeba ani nemuseli být. Další omezení v zachytávání je to, že samozřejmě zachytávat můžeme jenom někoho, kdo je s náma ve válce. Takže předpokládáme, že Španělé jsou s náma ve válce a chtějí nás zachytit. Naopak, kdyby třeba Španělé se z Bázlu hejbnuli do Besançonu, tak jelikož jsou v pevnosti, tak my už je zachytit nemůžeme, protože oni tam jsou schovaní. Zachytávat se může pouze mimo pevnost. A poslední věc podle manuálu je potřeba přidávat pozor při zachytávání, k
kam můžeme a kam nemůžeme stoupit. Že kdyby naše armáda byla třeba v Mercu a Španělé by se hybli do Strasburku, protože jsou se svatou říši římskou ve válce, tak my už je nemůžeme zachytit, protože my se do toho Strasburku nemůžeme hejbnout, protože nejsme s nima ve válce. Protože při zachytávání dochází to, že když uspějeme v hodu kostkou, tak my celou tu armádu, která se snaží někoho zachytit, vezmeme a přemístíme ji na tu armádu, kterou zachytáváme. Takto. A jelikož nejsme ve válce se svatou říši římskou, tak bychom se sem nemohli hejbnout. Ještě si teda pojďme vysvětlit podle manuálu, jak to přesně probíhá. Jako první deklarujeme, že touto formací zachytáváme tuto jednotku. Následně vezmeme dvě kostky, hodíme a k výsledku pak přičteme ještě battle rating lídra. V tomto případě to je 1, takže 5 plus 1 je 6. V případě, že by ve formaci, která zachytává, byla aspoň jedna jízda, tak si přičteme ještě další plus 1. Naopak, kdyby ve formaci, kterou se snažíme zachytit, byla jízda, jakože teda jízda je akorát v Turecku, tak si odečteme minus 1, protože jízda je rychlá, takže je složitější ji zachytit. Ale v tomto případě žádný jízdy nemáme, protože, jak jsem říkal, jízda je akorát na turecké straně, takže v tomto případě máme 5 plus 1 je 6 a úspěch pro zachycení je pouze 9 a více. Takže v tomto případě jsme neuspěli se zachycením a zůstáváme tam, kde jsme. V případě, že bychom uspěli, tak samozřejmě se pohneme tady do pevnosti, ale teďka jsem to vysvětlil blbě, protože, jak jsem předtím říkal, kdo je v pevnosti, tak nemůžeme ho zachytávat, ale dejme tomu, že tady ta pevnost není. Pojďme si to představit. A v případě, že teda ta pevnost tady není, je to obyčejný kolečko, tak jelikož jsou tady dvě mocnosti, které jsou ve válce, tak to vyvolá bitvu. A jako druhou možnost je teda to vyhnutí se bitvě, takže opačná situace. Španělé se hejbli takhle, aby nás napadli, ale my z nějakého důvodu s nima nechceme bojovat. Tudíž aktivujeme možnost vyhnutí se bitvě. Vyhnutí se bitvě znamená, že se stáhneme na nějaký navazující se místo. Navazující místo je vždycky to, co je spojený takhle čarou. Vyhnutí se bitvě teda je dobrovolný, nikdo nás k tomu nemůže nutit. Když nechceme, tak můžeme zůstat na místě a bojovat. Dále v případě, že teda to vyhnutí vyhrajeme, tak je možný se stáhnout pouze na území, který je naše. To znamená, mohli bychom semdle, ale nemohli bychom nikde. Třeba kdyby bylo vyhnutí tady, tak není možný se stáhnout třeba sem. Zároveň, kdyby Španělé přišli z Dijonu a my jsme se tady v Reimsu, nebo jak se to čte, vyhnuli bitvě, tak se nemůžeme stáhnout na území, z kterého přišli do Dijonu. Vždycky musíme mít nějakou alternativu na svým vlastním území, odkud ta nepřátelská armáda nepřišla. Takže třeba semhle. A jak je postup podle manuálu? Opět deklarace, že se chceme vyhnout bitvě. Dále deklarace místa, kam když uspějeme, se budeme stahovat, takže třeba do Paříže. Dále je to úplně stejné jako u zachycení. Hodí se dvěma kostkama. To, co padne, přičteme plus 1 bojový rating lídra, v tomto případě 5, takže 6. A opět, kdyby jsme byli Turci, tak pokud máme takhle ve své formaci jízdu, tak dostaneme plus 1, takže bychom měli 7. A naopak, kdyby tady Španělé nebyli Španělé, ale byli to Turci a měli tady jízdu, tak nám to 1 odebere. V tomto případě teda jsme hodili jakoby 6 a vyhnutí nebylo úspěšný. Kdyby bylo úspěšný, tak se hejbneme tam, kde jsme deklarovali do Paříže. Ale aby jsme se zase vrátili k té akci, kterou jsme zvolili, to pokud si teda pamatujete, tak byla Anglie a dejme tomu, utratili jsme 2 akční body a tady tato jednotka se z Londýna
Hejbla do Bristolu. Takže momentálně jsme jako Angličani bez bodů a tím pádem nám končí impuls a začíná hrát Francie. Francie opět vybere si jednu kartu, opět nechce hrát event, to znamená hraje ji na body, odkládá na odkládací balíček, tím pádem získává dva akční body a vybírá si tady z nabídky jednu akci. V tomto případě by si zvolila tady naval move, to znamená námořní pohyb. Námořní pohyb je v podstatě stejný, nebo respektive podobný, jako je pohyb armád po souši. Opět v rámci pohybu je možný se klasicky pohybovat, po případě dělat zachycení, po případě se vyhýbat bitvě. Navíc ještě v rámci pohybu je pak možný zvolit takzvaný naval transport, to znamená pozemní jednotky, pak můžeme transportovat skrz mořskou zónu. Ale to bych pak dovysvětlil ještě později. Velký rozdíl oproti pozemnímu pohybu je to, že utratíme jeden akční bod a hejbnout můžeme všema loděma, který máme. A to jak tady na evropské mapě, tak i tady v novém světě. Ještě abych to upřesnil, tak tady je nový svět. Tento nový svět je pak určený pro tyto mocnosti, které mají tyto barevné tečky. Ale v případě, že jste Turek, tak Turek tady zelenou tečku nemá. Ten pak osidluje tady starý svět. Tady vidíte, že tady má zelenou tečku. To znamená, Indický oceán je to, kam on pořádá expedice. Jak jsem říkal, utratíme jeden bod a hejbneme například tady touto lodí bychom hejbli semdle, touto lodí bychom pak hejbli semdle a tady, když tady máme expedici, tak se opět můžeme hejbnout o jednu zónu, například takhle semdle. Vždy teda jeden akční bod se můžeme hejbnout o jednu zónu, ale se všema jednotkama. Dále v případě, že nejsme ve válce, tady se Španělskem, tak tady klidně můžeme být oba dva, protože mořská zóna je obrovská a v klidu se sem vejdeme. Naopak, kdyby jsme takhle se hejbli a byli tady s Anglií ve válce, tak by to vyvolalo bitvu. Ještě v případě, že bychom se z moře chtěli vracet do přístavu takhle, tak je to opět nutný zaplatit jedním akčním bodem. Pohyb z moře do přístavu je akční bod, pohyb z přístavu na moře je opět akční bod. Dále, jak jsem říkal, toto je lídr pro pozemní armádu. Tady vidíte, že má bílou stranu a tady to je lídr pro námořní armádu, protože tady je takhle modrá s kotvou. Lídr se může pohybovat sám i bez armády. Samozřejmě je potřeba dát pozor, aby ho takhle nikdo nezajal. To bohužel neumí námořní lídr, protože ten nikam nedoplave. Ten bohužel musí nastoupit na loď, aby se mohl někam hejbnout. Takže námořní lídr vždycky jenom z lodí. Dále v případě, že naše loď třeba tady vyhraje jednu bitvu, tak je možný se pohnout dál, vybojovat další bitvu. Když vyhraje, tak se pohne dál, vybojuje další bitvu a tak dále. V případě, že by bitvu prohrála, tak pak už dál se hýbat nemůže. Dále si pojďme ještě popsat pár postupů, který platí při námořním pohybu. V případě, že tady ta loď dorazí do přístavu, třeba tohle, tak by se měla dát takhle dospod pod pozemní jednotky. V případě, že se například tady z tohle přístavu hybnete semdle do mořské zóny, tak byste měli tuto loď, která je normálně orientovaná na ležato, tak byste ji měli umístit takhle na stojáka. V tomto případě to značí, že ostatní mocnosti, které jsou s náma třeba ve válce, tak se můžou pokusit o zachycení. To znamená tady třeba Španělsko,
Vidíte, že má přístup tady třeba díky této kotvě do této mořské zóny, takže by se teoreticky mohlo pokusit o zachycení. V případě, že teda nikdo nás zachytit nechce, tak se opět vrátíme na Ležato. Lodě, které už jsou pak na Ležato, už nejde zachytávat. Ale pojďme si teda podle manuálu to vysvětlit po pořadě, takže jako první krok je potřeba deklarovat, dejme tomu, že jsme takhle zpátky, tak je potřeba deklarovat, kým se budeme hýbat. Jako další krok je potřeba deklarovat, kam se budeme hýbat. Jako třetí krok provedeme samotný pohyb. V tomto momentě se teda otočíme na toho stojáka, když nás nikdo nebude chtít zachytit, tak se vrátíme nazpátek do polohy na ležato a pohyb je vlastně dokončen. V případě, že bychom se teda chtěli hýbat tady na zaoceánské mapě a hýbali bychom se například takhle proti těmhletěm šipkám, po případě bychom se hýbali tady skrz tuhletu šipku, buď tyhle ty bílý, po případě tyhle ty černý, tak tyto šipky značí nějaké riziko. Bílý jsou nějaký větry, v případě, že teda plujeme proti větru, tak to přináší nějaké riziko. A tyhle ty černé šipky, ty pak značí nějaké nebezpečné oblasti. Takže proplutí skrz tuhle tu nebezpečnou oblast je opět nějaké riziko a musíme se podvolit nějakému navigačnímu testu. Ještě abych se teda vrátil tady k téhle naší situaci o námořním pohybu, kdyby nás teda, respektive vyjeli jsme teda z přístavu a jsme tady, kdyby nás někdo chtěl zachytit, tak je to úplně stejný jako při pozemní jednotce. Vezmeme dvě kostky, v případě, že tady máme nějakého lídra, přičteme tady jedničku, protože má battle rating 1, v tomto případě by to bylo 13, a úspěch je 9+, v tomto případě jsme teda uspěli, takže se pohneme směrem k nepříteli a jelikož jsme nepřátelská mocnost, jsme teda ve Francii, jsme teda s Francií ve válce, tak můžeme a jsme teda na stejné mořské zóně, tak můžeme vyvolat bitvu. Kdyby byla opačná situace, že Francouzi tady už byli a Španělsko je na řadě, pohne se směrem do mořské zóny, tak Francouzi se můžou bitvě vyhnout a opět stejným způsobem hodí dvěma kostkama, přičtou rating lídra, tady žádný lídr není, takže by si nic nepřičetli a v případě, že by jim padlo 9+, tak je možný se stáhnout buď do této zóny, po případě do této zóny. Abych se vrátil teda zpátky k našemu hraní, takže Francie se hýbla tady z Nan do této mořské zóny. Nikdo ji nechtěl zachytávat, Španělé nejsou s námi ve válce. Utratili jsme teda jeden akční bod, zároveň se hýbnout sem a spojit naše síly. Opět, kdybychom se sem hýbli, tak je potřeba se otočit takhle na stojáka a dát šanci Španělům, aby na nás mohli ještě zaútočit, respektive se nás pokusit zachytit, ale opět nechtějí, takže se vrátíme na ležato a spojíme obě lodě dohromady. A ještě tady máme jednu loď a tou opět vyplujeme na moře a uděláme takovou jednu velkou armádu. Ještě nám potom zbyl jeden akční bod a tím pádem bychom se potom v rámci druhého akčního bodu mohli posunout například semdle a zaútočit na Angličany. Jako další je na řadě Svatá říše. Bohužel teďka bych chtěl vysvětlovat námořní transport a Svatá říše římská zrovna není dobrá ukázka námořní velmoci, takže dejme tomu, že bude pasovat, i když teda na to nemají karty, protože pasovat se nedá, dokud máte domovskou kartu v ruce a to asi Svatá říše má, ale dejme tomu, že nemá, takže pasuje. Pak jsou protestanti, tam je to ten samý případ, to taky není zrovna námořní velmoc, takže ty taky pasujou, i když nemůžou, prostě si to nikdo nevšim. A na řadě je teda Turecko. Námořní transport se dělá kvůli tomu, abyste mohli pozemní jednotku přesunout tam, kam se normálně po souši nedostanete. Kdybyste třeba tuto jednotku chtěli posunout do Taranta,
Tak po souši vás to bude stát neskutečné množství bodů, nehledě na to, že nemůžete stoupit na místa, které nejsou s vámi v alianci. To znamená, pokud byste chtěli stoupit na toto černé území, tak byste museli uzavřít alianci se Svatou říší římskou. A právě kvůli tomu je tady námořní transport, abyste vojsko mohli přepravit po vodě tam, kam potřebujete. Námořní transport klasicky musí začínat v přístavu, kde se nalodíte na lodě, a pohyb musí být ukončen opět v přístavu, kde lodě jakoby zakotví. Pojďme si teda popsat příklad, kdy tato formace by se chtěla dostat z Istanbulu do Taranta. Jak vidíte, tady napojení máme na tuto zónu. Dále budeme muset cestovat přes Jonské moře a následně se teda vylodit v Tarantu. První podmínka je, že ve všech mořích, přes které budeme cestovat, musí být naše lodě. Neděláme to teda tak, že jakoby se nalodíme na tuhletu loď a pak s ní budeme tady šoupat. Takhle to nefunguje. Musíme si nejdřív rozestavit naše lodě a následně se pak po těchto těch lodích jakoby přeskákáme na místo, kam chceme. To znamená, takhle jsme se dali do pozice, že v této zóně Egejské moře máme jednu naši formaci lodí, v Jonském moři máme druhou formaci a nyní zvolíme tady akci Naval Transport a tady je vidět, že nejmenší množství command pointů jsou dva. Samozřejmě záleží, na jakou vzdálenost se chceme dostat. V našem případě bude stát jeden point dostat se na tuhletu loď, druhý point dostat se na tuto loď a třetí point dostat se do přístavu. V podstatě co skok, to point. Dalším pravidlem je, že pokud děláme námořní transport, tak touto cestou nedostaneme víc jak 5 jednotek. Prostě ty naše lodě víc jak 5 jednotek neuvezou. Jedná se teda o jednotky, v případě, že tady budeme mít tyhle ty lídry, tak tam je počet neomezený. Tam můžeme třeba k těm 5 jednotkám přidat 2 lídry. Takže tady máme 5 jednotek, tady dáme lídra. Utratili jsme teda 3 body, které jsme si nabili z našich karet. A uděláme jeden bod, druhý bod a třetí bod. Další podmínka je, že místo, kam chceme vstoupit, nesmí být okupovaný jiným nepřítelem, respektive nesmí tam být jeho lodě. To znamená například tady do Messiny bychom nemohli vstoupit, protože Messina je plná lodí a tyto lodě by nám zabránily v podstatě ve vylodění. Zároveň samozřejmě platí pravidlo, že v případě, že bychom nebyli se Španělskem ve válce, tak tam taky nemůžeme vstoupit, protože můžeme vstupovat pouze na území toho, s kým jsme v alianci. V manuále je to popsané tak, že se můžeme vylodit pouze na tom místě, kam bychom mohli normálně dojít i po souši. To znamená, v případě, že bychom se Španělskem nebyli ve válce, tak prostě na to španělské území po souši nedojdeme a tím pádem se tam nemůžeme ani vylodit. Takže nejdřív musíme Španělsku vyhlásit válku a pak se tam můžeme vylodit. Zároveň je možný, kdyby tam byla například tady nepřátelská jednotka, tak v manuálu je popsaný, že tam nesmí být pouze lodě. To znamená, vylodit bychom se tam mohli. Ale pozor, kdyby jsme prohráli bitvu, tak v tomto případě my jsme útočník a útočník vždycky utíká nebo ustupuje tam, odkud přišel. A my jsme přišli z moře a na moře není možný ustoupit. Tím pádem, kdyby jsme prohráli bitvu a nějaké jednotky by nám zbyly, tak jsou všechny eliminovány a vůdce by byl zajat. Zároveň v momentě, kdy se hýbáme, tak to neděláme tak, že bychom odsud skočili rovnou semhle, i když tu cestu tady máme připravenou, ale je potřeba vždycky udělat krok 1, krok 2 a v momentě, kdy jsme tady, tak Španělsko se může pokusit o naše zachycení. V případě, že se teda o zachycení nebudou chtít pokusit, tak my můžeme pokračovat dál, ale v případě, že by se o zachycení pokusili a bylo by úspěšný, tak by se Španělsko dostalo semhle a tím pádem by vyvolalo
s náma námořní bitvu. Pojďme si teda popsat, jak by tato námořní bitva vypadala. Postup námořní bitvy je teda následující. Nejdřív si spočítá kostky útočník a následně si počítá kostky obránce. Dejme tomu, že Turci jsou útočníci a Španělé jsou obránci. Takže námořní bitva na španělské straně obsahuje 3 galéry a na turecké straně 3 galéry a jednoho námořního vůdce. Takže nejdřív počítá kostky útočník, to znamená Turci. Jak jsem říkal už předtím, dvojka, která je tady, znamená, kolik kostek vám tato loď přinese do útoku nebo do bitvy. Takže v tomto případě je to 6 kostek, 3x 2. V případě, že bychom s galérou bojovali tady, tak tady nám bohužel galéra dává pouze jednu kostku. Pro tuto atlantskou zónu jsou mnohem lepší galeony než galéry, takže na to pozor. Takže tu máme 6 kostek, další kostku nám přináší lídr, jeho battle rating je na jednice, takže nám to přinese jednu kostku. A to je v podstatě všechno. Na řadě je teda obránce, opět 3x 2, 6 kostek. V případě, že by tato bitva byla v přístavu, tak obránce by dostal ještě jednu kostku navíc, jakože se brání v přístavu. Ale tato bitva je na moři, takže bez obranné kostky navíc. Takže momentálně teda máme kostky spočítané. A ještě než hodíme, tak teďka je čas, aby jsme vyložili nějaký kombat karty, které by nám dávaly nějaký bonusy. Dejme tomu, že teda ani jedna mocnost buď kombat kartu nemá, anebo si ji chce šetřit na nějakou jinou bitvu. Takže postoupíme k dalšímu bodu a tím je házení kostkama. Oba dva můžou hodit stejně. Při bitvě se počítají samozřejmě jenom hity a hity je 5 a 6. To znamená tady ty, co nejsou hity, můžeme vyřadit. A zůstaly nám tady v podstatě na turecké straně 2 hity a na španělské straně jenom 1 hit. V této hře kdo dá víc hitů, ten vyhrál. To znamená, v tomto případě vyhráli Turci. Po tom, co jsme zjistili vítěze, tak je potřeba udělit hity. Každá loď pojme 2 hity, respektive každá loď galeona nebo galéra. Pokud by tady byli korzáři, tak korzár pojme jenom 1 hit. To znamená, za tyto 2 hity odstraníme jednu galéru. A za tento jeden hit bohužel neodstraníme ani jednu loď, jelikož bychom potřebovali na španělské straně 2 hity k tomu, aby jsme aspoň jednu tureckou loď odstranili. V případě, že to je takhle lichý, tak to bohužel nic nedělá. Ještě bych třeba ukázal další situaci, která by mohla nastat. V případě, že my bychom měli tady tyhle ty dva hity, by nám odebrali tuto jednu loď, ale tady by nám ještě zbyl lichý hit. Tak, v tomto případě, kdy my jsme vítězové, tak můžeme tímto lichým hitem poraženému odebrat celou loď. V případě, že tady lichý hit má poražený, tak ten bohužel, jak jsem už ukazoval předtím, vítězi nic neodebere. Prostě se ten lichý hit ignoruje. Dále ještě může nastat situace, že se v podstatě všichni vyhladíte a nikomu nezbyde nic. Tak v tomto případě vítěz, to znamená ten, kdo má víc hitů, si může nechat jednu loď. Takže pojďme se ještě vrátit k té situaci, že v podstatě Španělsko prohrálo, přišlo o jednu loď. Všechno si to dáme nazpátek. Bitva proběhla teda v Jonském moři. A nyní, jelikož Španělsko prohrálo, tak je potřeba, aby ustoupilo. V případě, že by nemělo kam ustoupit, tak v tomhletom případě by bylo eliminováno. To, kdyby nemělo kam ustoupit, tak by pak všude takhle museli být turecký lodě. Tady to je nepravděpodobné, že by to tak bylo, ale kdyby to tak bylo, tak by v podstatě všechny ty lodě, které by ustupovaly, byly zničeny. Takhle to ovšem teďka není, takže normálně bychom si mohli vybrat, jestli ustoupíme sem, popřípadě sem nebo sem.
V případě, že by ustupoval útočník, který by prohrál, jakože třeba Turci jsou útočníci a přijeli tady z Egejského moře, tak ty si nemůžou vybrat, ty musí ustoupit tam, odkud přišli, to znamená naspátek do Egejského moře. V případě, že by bitva tady proběhla v přístavu v Mesině a například my bychom jako Turci vyhráli, tak i tak v té Mesině nezůstaneme, ale stáhneme se naspátek na moře. A to i kdyby jsme celou španělskou flotilu v podstatě vyhladili, tak ani tak nezůstáváme v Mesině. Vždycky se útočník stahuje zpátky na moře. A poslední věc, v té bitvě, jak jsem vysvětloval, tak tady Španělé přišli o jednu loď, takže tuto loď si nedají zpátky ke své domovské kartě, ale dají takhle na počítadlo. Dejme tomu, že je kolo číslo 3, takže by si takhle dali na příští kolo svoji loď a v momentě, až začne kolo číslo 4, tak si tuto loď vemou a dají si k domovské kartě a můžou ji opět postavit. Jediná výjimka by byl ten suchej dok, jak jsem vysvětloval předtím. Takže to by byli Turci a teďka jsou na řadě Španělé a dejme tomu v jejich kole si pojďme vysvětlit pozemní bitvu. Když už jsme si teda vysvětlili námořní, tak si vysvětlíme i pozemní. Dejme tomu, že nastala situace, kdy se nám tady Turek nacpal do Taranta a my bychom na ně chtěli zaútočit. Ještě jsem to nevysvětloval, ale to, že přijdete někam na cizí území nebo respektive cizí město, tak neznamená, že to město ovládnete. V podstatě až v dalším impulzu si můžete vybrat to zabrání území. Je to jedna z těch akcí, stojí jeden bod, ale vlastník tohoto území má ještě jeden impuls na to, aby zareagoval. Takže situace je taková, že se nám sem nacpali Turci, my naštěstí tady blízko máme armádu, takže můžeme na tuto situaci zareagovat. Volíme teda pohyb, utratíme teda jeden command point a pohneme celou armádou semhle do Taranta. V případě, že se dvě mocnosti, které jsou ve válce, potkají na neopevněném území, tak to vyvolá bitvu. V případě, že by území bylo opevněné, tak dojde k takzvanému obléhání. To bych když tak vysvětlil později. Pojďme teda počítat jenom s tím, že jsme na neopevněném území a máme tady pozemní bitvu. Jako první krok, že se hrajou takzvaný response karty, počínaje útočníkem. To jsou nějaké karty, které by mohly třeba něco anulovat a tak dále. Jako druhý krok, že se počítají kostky, opět nejdřív útočník, pak obránce. Zde je to opět jednoduchý, v podstatě máte jednu kostku za každou jednotku, to znamená Turci tady budou mít 5 kostek plus battle rating svýho lídra, to je jednička. Španělé, kteří jsou jakoby útočník, tak budou mít 5 kostek plus opět battle rating 1 od svýho lídra. V případě, že teda máme kostky spočítaný, tak teďka je čas ještě si zahrát nějaký ty battle karty, dejme tomu opět mocnosti žádný nemají nebo nechtějí hrát, takže jde se na další krok a to je hod kostkama. Hity jsou úplně stejný jako při námořní bitvě, 5 a 6 je hit. Jak vidíte, Turci v tomto případě nehodili vůbec nic a Španělé tady mají 2 hity. Jako další krok se spočítá teda hity a kdo má víc hitů, tak ten vyhrál. V tomto případě teda Španělé mají 2 a tím pádem vyhráli bitvu. Jako další krok je potom udělení hitů, respektive vyhodnocení ztrát. V tomto případě za jeden hit musíte odebrat jednu jednotku, to znamená tady odebereme tyhle ty dvě jednotky a to jsou tyto hity. Opět v případě, že by byli všichni eliminovány, tak vítěz si nechá aspoň jednu jednotku. Tudíž bitva v podstatě dopadla. Takto Turecko prohrálo, takže v podstatě by mělo ustoupit, ale jak jsem říkal předtím, jelikož jsem došlo námořní cestou, tak nemá kam ustoupit a tím pádem by byly eliminovány. Ale pojďme si teda vysvětlit jiný příklad, dejme tomu, že Turecko vyhrálo a Španělsko musí ustoupit. Pro ústup
platí několik pravidel. Ustupující nemůže ustoupit tam, kde je jiná nepřátelská jednotka. To znamená, odsud bychom nemohli ustoupit sem, protože tady je další turecká jednotka. Dále nemůžeme ustoupit tam, odkud přišel nepřítel. Ustoupit tedy můžeme sem, popřípadě do Messiny. V případě, že bychom neměli kam ustoupit, tak celá jednotka by byla eliminována. Ale v tomto případě prohráli Turci, takže turecké jednotky si dáme naspátek ke své kartě a lídr byl zajat a dáme si ho teda tady na španělskou kartu. Takže to bylo kolo Španělů a na řadě jsou Angličani. Jelikož Angličani se mi zase nehodí do krámu, takže dejme tomu, že pasujou a budou čekat na nějakou lepší příležitost v dalších impulzech. A na řadě je Francie. V předchozím příkladu jsem vysvětloval pozemní bitvu, která se stane na neopevněném území. V případě, že budete chtít zabrat nějaké opevněné území, tak v jednom impulzu musíte dorazit tomuto opevněnému území a v dalším impulzu musíte zvolit tuto akci. Assault a bude vás to stát jeden command point. Takže dejme tomu, že je takováhle situace. Francouzi jsou na tahu a chtějí dobít tuto španělskou pevnost. Samozřejmě jsou se Španělskem ve válce, takže na ně můžou útočit. Jako první věc, kterou si musíte zkontrolovat, jestli máte line of communication do místa, na který chcete zaútočit. Line of communication je to, že v podstatě musíte mít vytrasovanou linii na nějaké svoje území. A toto území musí být bez cizích jednotek a bez unrest žetonku. V tomto případě, kdybychom se takhle posunuli, jakože jsme zaútočili na Besancon, tak v tomto případě máme linii semhle do Dijonu a je všechno v pořádku. Projelo by celé kolečko, vystřídali by se na tahu všichni protihráči, a až by zase došla řada na nás, to znamená zase by byl náš impuls, tak my bychom zvolili ten assault a mohli bychom na tuto pevnost zaútočit. Takže jako první krok teda bychom deklarovali kterou formací, to znamená celou tuhletu formaci bychom na ten útok vzali. Jako druhý krok bychom hráli response karty. Jako třetí krok nejdřív útočník, pak obránce by si počítali karty. Kostky si tady pojďme vysvětlit na tyhle Lama plachtě, tady vidíte assault a tady jsou všechny možné situace, které by nám mohly přidat kostky. V případě, že bychom jako Francouzi útočili na španělskou pevnost, kde by nebyly žádné jednotky, tak i tak si hážeme kostkama. Dostaneme jednu kostku za naši jednotku. V případě, že bychom byli Turci, kteří mají jízdu, tak tato jízda je nám k ničemu. To znamená, za tyto koňské jednotky si nepřičítáme ani jednu kostku. V případě, že to je jako teďka, že útočíme na pevnost, kde nějaké jednotky jsou, tak tady vidíte, že dostáváme jednu kostku za dvě jednotky. Opět nepočítá se jízda a zaokrouhlujeme nahoru. To znamená, za tři jednotky dostaneme dvě kostky. A dále se počítá battle rating našeho lídra. U Španělů, který se brání, tak ty dostanou jednu kostku za každou svoji jednotku. Opět samozřejmě v pevnosti je jim jízda k ničemu. Dále si přičtou battle rating svého lídra. A ještě protože se brání, tak dostanou obranou kostku navíc. Takže kostky jsme rozdali následovně. Obránci 4 kostky plus 1 za battle rating lídra plus 1 za to, že jsou obránci, takže 6 kostek. Útočníci mají tady 5 jednotek, to znamená děleno dvěma. Zaokrouhleno nahoru jsou 3 kostky plus battle rating lídra. To máme 4 kostky. Kostkama hodíme. Ještě jsem teda zapomněl, že před tím hodem se hrajou klasicky ty combat karty, ty zase opět nemáme. Takže hit v podstatě je úplně stejný jako předtím, 5 a 6. To znamená, v
Francouzi mají dva hity a Španělé mají opět taky jenom dva hity. Aby byl útok úspěšný, tak musíme mít jako útočník aspoň jeden hit. V případě, že by tady v této pevnosti nikdo nebyl a my jsme získali aspoň jeden hit, tak by jsme v podstatě tu pevnost ovládli. Ale protože tady někdo je, tak v podstatě udělujeme ztráty a je to stejný. Jeden hit, jedna jednotka dolů. Takže toto a toto jde v podstatě pryč. Ještě v případě, že by takto dopadla pozemní bitva, která není v pevnosti, tak vždycky vítězí obránce. Ale tady se na vítěze nehraje, tady se hraje na to, aby útočník v podstatě vymazal nepřátelské jednotky z pevnosti. To znamená, v tomto případě útok jakoby nebyl úspěšný, protože v pevnosti zbývají stále španělský vojáci a obléhání v podstatě pokračuje. Aby jsme v podstatě vyhráli, tak bychom museli celou posádku z pevnosti vymazat a aby jsme prohráli, tak by v podstatě počet našich jednotek musel být menší než počet jednotek, které jsou v pevnosti. To znamená, v případě, že bychom takhle přišli ještě o dvě jednotky, tak v tomto případě není možný dál pokračovat v obléhání a Francouzi by se museli stáhnout a jelikož jsou útočníci, tak by se stáhli tam, odkud přišli do Dijonu. Ale pojďme si teda říct, že dejme tomu, že jsme tady tyto jednotky vymazali, tudíž naše armáda zůstává v nově dobyté pevnosti a my tam dáváme takhle svůj žetonek, aby jsme věděli, že to je naše území.